Miloslav Švandrlík. Noční návštěva. Nebývá zvykem žárlit na německého ovčáka a paní Božena Sádková by podobné nařčení určitě příkře odmítla. Přesto ale občas šlehla po krásném a vznešeném Kazanovi nepřívětivým okem. Zcela bezdůvodně, přestože Rudolf Sádek psa bezvýhradně miloval. Věnoval mu takřka všechen volný čas. Cvičil ho, chodil s ním na dlouhé procházky a mazlil se s ním jako s batoletem. Ten se jednou z toho psa dočista zblázní, bručila paní Božena. Vlastním dětem se nikdy takhle nevěnoval. Ty nechal růst jako dříví v lese. Ale nahlas neprotestovala. Pan Sádek byl ne-li vzorný, tedy určitě obstojný manžel. Nepil, nekouřil a ženské nechával na pokoji. Doma občas vyluxoval nebo umyl nádobí. Nebyl konfliktní a paní Boženu v jejím teritoriu respektoval. V jeho soukromém pořadníku byla na druhém místě. Hned za Kazanem. S tím se nedalo nic dělat. Paní Božena se s pocitem křivdy podřídila tomu, co bylo nezbytné. Rozhodně Kazanovi neubližovala ani ho nekrátila v jeho právech. Naopak, krmila ho dle manželova návodu, pravidelně mu v misce vyměňovala vodu a vlídně na něho hovořila. Tak tomu bylo víc než 5 let. Pak Rudolf Sádek dostal infarkt myokardu a nedokázal mu vzdorovat. Zemřel poměrně klidně a Božena se stala řádně truchlící vdovou. Německý ovčák Kazan se podstatně změnil. Byl skleslý, smutný a zdálo se, že zestárnul o několik let. Při pohledu na něj se vdova často zachvěla a zmocňovaly se jí podivné, těžko vysvětlitelné pocity, hraničící až s výčitkami svědomí. Cítila, že manželův odchod z tohoto světa nese snadněji než utrápené zvíře. Kazan, bezmezně oddaný Rudolfovi, už těžko najde někoho, s kým by se spřátelil. Vdova se začala o jeho přízeň ucházet. Podstrojovala mu a snažila se ho rozptýlit. Vybízela ho k procházkám, marně. Kazan se netečně procházel zahradou nebo ležel u boudy pod starým ořechem. K Boženě se nelísal, ani na ní chtivě neskákal. Na nejvýši olízl ruku a smutně se na ní podíval. Stále nemohl zapomenout na svého skutečného pána. Paní Božena to přestávala snášet. Vlčákův smutek jakoby jí bránil začít nový život. Ucházel se o ní pohledný učitel Horák, ale ona se ho ostýchala přivést do domku, který střežil Kazan. Kdo ví, jak by se věrné zvíře zachovalo. Božena si namlouvala, že by takový pokus mohl skončit tragédií. Kazan by třeba nového milence potrhal a pokousal. Vdově se takové představy postupně zalíbily. Své vlastní zábrany přisuzovala Kazanově divokosti, které se ovšem ani v nejmenším neprojevovala. Kazan zuřil jen v Boženině mozku. V něm byl schopen rozsápat každého, kdo by se jí dotknul. To bylo zpočátku lichotivé, ale postupně začala Božena pociťovat starou zášť. Namlouvala si, že jí zvíře brání ve štěstí a soustavně jí traumatizuje. Ale jak se toho zbavit? Ublížit Kazanovi by nedokázala. Nikdy ho ani neokřikla, natož aby na něho vztáhla ruku. Přesto cítila k schlíplému smutnému zvířeti averzi. Zejména, když se jí pan učitel Horák líbil stále víc. Zdálo se jí, že si už odtruchlila své a má právo na nové štěstí. Lze si však představit něco takového ve třech? Zbavit se vlčáka však nebylo snadné. Všichni kolem věděli, jak Rudolf Kazana miloval a sotva by na něj křivdu na psu snesli, aniž by se k tomu náležitě vyjádřili. Božena se bála lidských řečí více než čehokoliv jiného. Přesto dospěla k rozhodnutí, že Kazan musí zmizet. Bylo horké tropické léto,
a teplota v noci neklesala pod 20 stupňů. A kdekdo čekal na pořádnou letní bouřku jako na vysvobození. Ta se však nedostavovala. A noční ticho rušilo jen pištění komárů. Dusno snášeli špatně lidé i zvířata. Kazan vypil denně několik misek vody a přesto neměl nikdy dost. Lapal po dechu a trochu komicky vyplazoval jazyk. Toho večera tomu nebylo jinak. Kazan prokázal sílu své žízně tím, když vyprázdnil 3. misku vody. Paní Božena mu ochotně nalila další. Domnívala se, že poslední. Podrbala psa za ušima a odešla si lehnout. Předpokládala, že ráno nebude pes mezi živými. Odcházela na lůžko s výčitkami svědomí, ale ne zas tak velkými, aby pro ně nemohla usnout. Pohled na smutného psa ji zbytečně zneklidňoval. A tak se ho naráz zbaví. Kazan bez tak jen živoří a tak mu alespoň pomůže zapomenout. Božena si lehla a zaplašila nepříjemné myšlenky. Posléze usnula a problémy pro ní přestaly existovat. Ale v zápětí jí probudil jasný a zřetelný hlas. Boženko, Boženko, vstávej! Nemohlo být pochyb o tom, že jde o hlas jejího muže. Božena o tom vůbec nepochybovala. Hned, Rudlo, vyrazila ze sebe a posadila se na posteli. Teprve pak začala reálně uvažovat. Věděla, že šlo o přelud, ale zároveň cítila, že měl nějaký smysl. Zesnulý manžel se k ní dobýval a chtěl jí něco říct. Možná, vlastně ne možná, docela určitě šlo o Kazana. Božena vstala a přehodila přes sebe župan. Nemohla se zbavit pocitu, že je Rudolf s ní v místnosti. Pak zaslechla ze zahrady Kazanovo chrčení. Zamrazilo ji, protože tušila, že zvíře umírá. Přistoupila k oknu a pohlédla na zahradu zalitou měsíčním světlem. Kazan chroptěl, ale ne u boudy. Měl hlavu prostrčenou plotem do sousedovy zahrady. Pokoušel se dostat ke kastrolu s vodou, kterou soused připravil slepicím. Pes však nemohl k cíli dosáhnout, protože jeho krk pevně svíraly planti, s nimiž si nedokázal poradit. Jeho žádostivé oči hleděly na vodu, která byla od jeho čenichu vzdálena jen několik decimetrů. Božena vyběhla na zahradu a téměř zakopla o převrácenou misku, ze které se Kazan vůbec nenapil. Z opatrnosti nebo snad z jiných důvodů její obsah vylil a tím si zachránil život. Pak ale dostal žízeň, která ho donutila hledat nápoj jinde. Proto se dostal do té nebezpečné situace a hrozilo mu udušení. Božena přiskočila k plotu a vší silou roztáhla planti. Pes trhl hlavou zpátky a vysvobodil se. Radostně zakňučel, ale v zápětí začínal úporně dýchat. Má žízeň, viď, Kazánku, pochopila Božena a napumpovala mu do misky studenou vodu. Kazan ji okamžitě vypil. Božena mu tu rozkoš dopřála znovu. Pes to vděčně přijal a otřel se o dárkyni tak, jako kdysi skotačil s Rudolfem. Také Božena cítila, že konečně našla ke Kazanovi cestu. Mazlila se s ním a vůbec nebyla z toho pochopit, že toho milého společníka chtěla před několika hodinami utratit. Druhý den, stejně jako všechny dny následující, jen potvrdil, co bylo v noci započato. Z Boženy a Kazana se stali opravdoví kamarádi, kteří mezi sebe přijali i učitele Horáka. Rudolf Sádek se do toho již nevměšoval.